Oslavy 50. výročí základní školy v Rotavě spojené s Dnem otevřených dveří a školní akademií se uskutečnily v pátek 16. června. Přípravy trvaly celý školní rok a žila jimi celá škola. Podíleli se na tom úplně všichni pedagogičtí pracovníci, protože v podstatě dneska vlastně byla zahájena tato akce a školní akademii vyvrcholí. A té školní akademie se z celé školy nezúčastnilo pouze 25 dětí. Mezi pozvanými hosty se kromě syna prvního ředitele školy pana Fraňka objevila řada z těch, kteří pomáhali školu v minulosti udržet při životě, ale i současní pracovníci a zástupci města. Ti se společně podívali na dokument o škole. V každém případě jsme zde zopakovali tu historii, to znamená, kdy se škola stavěla, jak ty úpravy vypadaly a vlastně ten první vstup těch dětí do školy. A protože vlastně uplynulo 10 let od posledního vstupu, takže jsme tam zobrazili posledních 10 let. Byly v tom vidět akce dětí, činnost školní družiny, v podstatě všechny aktivity, které škola dělá, mimo to běžné výuky, protože pochopitelně se hlavně učíme. No a nezapomněli jsme také zviditelnit ty naše učebny, na které jsme pyšné, to znamená multifunkční učebna, ve které probíhala vlastní prezentace, potom to byly obě dvě učebny výpočetní techniky, přípravná třída, první třída. Asi bych mohla vyjmenovat ještě další a další učebny, včetně školní knihovny, ale myslím si, že prostě celá naše škola je taková velká výstava, protože zde vznikají vlastně v učebně výtvarné výchovy práce žáků, které potom zdobí stěny chodeb, schodišť, učeben. A důležité je to, že děti si tu svoji výzdobu neničí, hrdí jsou na svoji práci. Pozvaní hosté měli možnost před samotným zahájením Dne otevřených dveří projít školu. Kromě rekonstruovaných a moderně vybavených učeben má škola i ty, které na svůj čas teprve čekají. Například cvičná kuchyňka nebo dílny. Ty alespoň dostanou malé vylepšení, ke kterému se přímo během prohlídky zavázal majitel rotavské strojírenské firmy. Já jsem přislíbil pomoc, protože jsme byli i v dílně nebo v dílnách, školních dílnách. No a protože jsem strojář, mám tady nedaleko firmu Rota strojírny, tak k tomu mám asi trochu vztah. Tak jsem přímo na místě slíbil, že ty ponky, když je zdemontují, takže jim je zrepasujeme a zrekonstruujeme. Rotavskou základní školu navštěvuje okolo 200 dětí a žáků, 15 z nich je v přípravné třídě. Škola se také účastní inkluze a má šikovné pedagogy. Naši učitelé připravili metodické materiály, které nahoře v aule byly vystaveny. A vlastně to jsou takové metodiky s pracovními listy pro jednotlivé nejen ročníky, ale i předměty. Všechno si vyrobili naši učitelé. Všichni účastníci ranního setkání si odnesli nejen oživené vzpomínky, ale také drobnosti, které jim umožní si školu připomenout i později. Každý host dostal almanach, který vlastně je zpracován za celé 50leté období. Je to tam situováno na každý rok, jaká důležitá akce byla a týkala se jak provozu školy, tak jednotlivých žáků, tak vlastně činnosti zřizovatele. Pak tam pochopitelně bylo DVDčko, které vlastně všichni hosté zhlédli. No a potom jsme tam také měli blog, který vlastně jsme získali v rámci jednoho z projektů, který byl spolufinancován Evropským sociálním fondem a rozpočtem České republiky. Na závěr jsem všem zúčastněným dala zvoneček, který jsme obdrželi od zřizovatele a já jim za to děkuji. Právě dobrá spolupráce se zřizovatelem je důležitá pro další rozvoj školy. Je to tak, jak to má být. Paní ředitelky se snaží získat od zřizovatele co nejvíc peněz, snaží se, aby zřizovatel investoval. Zřizovatel říká, no mohlo by těch peněz mohl být míň, ale sám jste viděl, jak škola i školka vypadá, to je zásluhou právě vedení. Celodenní program oslav měl ještě několik částí, o kterých budeme informovat v další reportáži.